Co mě zajímá je, jestli třeba někdy posloucháš, když chodíš, nebo když jsi chodil, jestli někdy třeba posloucháš hudbu, nebo já nevím, audioknížky, nebo něco podobného, podcasty třeba. Něco, no, zejména ten váš. Samozřejmě. Hele, podcasty úplně ne. Mě trošičku to mluvené slovo jako ruší v tom rozjímání. Vím, že když jsem byl v Číně, tak jsem poslouchal Toulky českou minulostí, protože já už se mě pocit, že jako zapomínám mluvit česky, jak jsem nemluvil česky 3 měsíce, tak jsem pak poslouchal Toulky českou minulostí, to je tam nádherná čeština, ale jinak hudbu poslouchám, mám to moc rád a já nejsem úplně jako ten sebemrskačský cestovatel, který by si jako odpíral ty věci jako hudba ne, protože poutník nemá poslouchat hudbu. Já si myslím, že je dobrý, když si každý najde tu svoji cestu, která jako jemu vyhovuje a je nejbližší. A nemám moc rád takovýto kádrování, který se děje jako často vlastně. On není skutečný poutník. To mě vlastně vždycky mrzelo mezi tou komunitou lidí, co chodí do Santiaga, jak říkají, no to je hrozný tam. Tam jsou lidi, co jdou jenom posledních 100 kilometrů, to nejsou žádní poutníci. Nebo tam jsou lidi, co si nechají nést batohy. To není žádný opravdový poutník. A já nevím, mě napadají otázky, třeba ty lidi mají špatný kolena, kdyby si nenechali vést ten batoh, tak tam vůbec nemohli vyrazit. Třeba ty lidi mají extrémně náročnou práci v nemocnici a nemohli si vzít volno na víc než 3 dny a jít těch posledních 100 kilometrů. A tak se snažím být tak jako tolerantnější a vždycky si představovat, jako co ty lidi k tomu mohlo vést a nekádrovat, to je hrozná kravina to kádrování a mě to tak mrzí, že se to děje. Protože to akorát otravuje lidem vzduch, podle mě. Kádrování úplně nesnáší, jako kdo je správný cestovatel, kdo není. No, takže to je jedno, to jsem odběhl. Takže hudbu poslouchám, mám to rád. Nejradši ta, můj nejoblíbenější čas ne, je ta zlatá hodinka, když jako zapadá slunko, je krásný světlo. Ty už si něco zažil za ten den, přežil si ho, takže máš pocit, že máš tak nějak splněno a k tomu si strašně rád pouštím hudbu. A pouštím si, co se mi zrovna chce poslouchat. Hodně jsem poslouchal Johnnyho Cashe vždycky, to mám moc rád. To je docela depresivní, ne? Jak co? Ty poslední alba jeho, jo, ale ty tak dřívější ne. To už umíral, ne, skoro? No, to jsou ty American 1 až 4, ne? Tak to je, no, jako... Ale taky jsem je poslouchal docela dost na cestách. Vlastně je to jako pěkný poslouchat moudrosti umírajícího muže. Ale pustím si Beach Boys, Beatles, všechno, co mi dělá radost. A dělat si radost, a třeba ta hudba, když to fakt člověku dělá radost, prostě, tak proč bych si tu radost neudělal? Já poslouchám hudbu jako obecně hodně, když chodím běhat. Vždycky mě učil běhat můj táta, který vždycky říkal, že se hudba, říkal, správný běžec hudbu neposlouchá, tak... Tak jsem nikdy neposlouchal hudbu, abych byl správný běžec. Teď jsem začal běhat se sluchátkama, mám z toho hroznou radost, to je tak super. Takže jo, na cestách jsem poslouchal hudbu vždycky hodně a mám to rád a proto mám taky spoustu písniček s těma cestama spojených. Ono je totiž taky vtipný to, že když člověk poslouchá hudbu, tak jednoduše je schopný... Je jednoduše schopný jakoby změnit svoje emoce. A s tím, jak změní své emoce, tak si zapamatuje třeba nějaký situace, které by si normálně nezapamatoval. Já třeba často mám potom to, že když někde cestuju nebo pak přijedu domů a prostě pánem po půl roce poslouchám nějakou písničku, kterou jsem už dlouho neslyšel, ale vybavím si ten moment, kdy jsem stál někde na pláži z těch půl roku zpátky a úplně si vybavím ty pocity, jaký jsem měl v tu chvíli. No. Jo, to jako s tou hudbou s tím mám tak spojenou a třeba mluvený slovo, to samozřejmě je těžký s tím takhle spojit. Jo, to s tebou úplně jako souhlasím. Někdy jde, no. A audioknihy si třeba neposlouchal někdy, neskoušel si? Ne, já bych hned asi ztratil pozornost. Víš, že tu audioknihu nejde poslouchat tak na pozadí, že se na to musí soustředit a to mě by zase přišla asi škoda se tam se... To je třeba zajímavý, to je další věc, kterou mě dali ty poutě. Když máš spát venku a přichází bouřka, je to hrozný průšvih a já vždycky, když jsem ve městě někde nebo v budově a přijde bouřka, já mám takovou radost, že jako dneska jsem pod střechou, to je super úplně. Mě to učí si vážit těch běžných věcí. No. Jakkoliv to zní jako hrozný kliše, že jo, vždycky jako vážit si těch maličkostí a tak, ale nakonec ty kliše jsou kliše, protože to je asi pravda, proto to lidi často opakují. No tak, no.